Zdar, já jsem Tix a vítám tě u dalšího videjka. Dneska si společně zahrajeme hru jménem Fortnite. Budu to hrát na PlayStationu a natáčet to přes systém PlayStationu, takže se omlouvám za menší komplikace, kdyby nastaly, ale do příštího dílu bych to spravil. No a dneska si zahrajeme normální hru, normální solíčka, chci vám jenom ukázat, jak to umím, můj skill, a nebudu to dále okecávat, jdeme na to. V prvé řadě bych vám chtěl říct, že nejsem žádný profík, takže doufám, že mi to aspoň trošku půjde, protože většinou, když něco natáčím, tak mi to vůbec nejde. A jinak se otevřel nový vík, takže bych chtěl udělat nějaký challenge s něho, ale to vůbec nevím, jestli se mi povede. Teďka poletíme sem dolů, tady je totiž takový bara, tady je brokovnice, tu si vezmem. Toho nechám tady. Tak, toho nechci. Tohle kine. No, že by tady byl nějaký dobrý loot, to se říct nedá. Zatím máme smůlu. Kde je letadlo? Sakra! A few moments later. Jo, tady je. Tak jo, poletíme asi sem na horní dusty, jak jsou ty farmy, nebo co to je. A doufám, že tam někoho najdem, protože bych si rád trošku zastříval, bych pravdu řekl. Nechám, tady je letadlo. A tady někdo už byl. Co tady? Ne, tady nebyl, super. Tak si tady vezmu shieldy. Snad tady bude něco dobrýho. Nice, aspoň dáreček. Aspoň něco v pohodě. Kurně, my nejsme v zóně, tak to abych si pospíšil. Vezmu ještě tu druhou bednu, že jsem tam slyšel předtím. A musíme utíkat do zóny. No, nic, v pohodě. Jsem myslel, že to někdo byl, OK. Dobrý. Jak je daleko zóna? Jo, v pohodě. Tak tam máme ještě hodně času. Kurde, já jsem se tě lekl, kámo. Ty hajzle. Já si myslím, že mě chce zabít už. OK. To si nic nevezmu. O kurňa. Tady někdo rozhodně je a rozhodně není přátelský. Takže já zdrhám. A poletíme do zóny. Protože nerad bych, aby mě honila zóna. A zkusíme nějaký fight a přisedem se tam a někoho zabijem. Aspoň v to doufám. Ale chtěl by to ještě nějaký loot. Třeba tam ještě nikdo nebyl. Se v zápětí dozvíme. Tak je možný, že tam někdo kempí, to taky občas dělám. Ale asi ne. Aha. Nice, je tady bedna. Aspoň jedna.
OK, už já jsem 23. Což je pro mě dobrý. A asi půjdem semka. Protože chci být trošku dál od ostatních, ať máme větší šanci na výhru. A třeba to někdo ještě nebyl, takže to je taky dobrý. Ach jo, nám se nedaří vůbec loot dneska. Takže jo, poletíme semka teďka. A teď bude někoho narazíme. Dáme si kill nebo on si dá kill. Ale bylo by dobrý, kdybychom tady nabrali nějaký dobrý loot. O čemž pochybuju, ale zázraky se dějí. Nice. Aspoň něco pozitivního, bebna. Tak nic. Musím si pamatovat, kde mám letadlo. Třeba bude něco dole. A, podáme něco, já si. Nice. Dáreček. Toto si vezmu. To si vezmu z tohohle. Sorry, nevím, jak se jmenou ty zbraně. Vím jenom, že je pumpka a to je asi všecko. Já tady jsem byl všude. Jeden z úkolů, co je ve výku, V5 přesněji, tak je, že máme rozbít oponentovi stavbu prostě, takže na to se nám bude hodit ta machine guna, nebo jak se to jmenuje, uka? Ta minigana se nám na to bude hodit. Takže super, snad splníme questík. Super, další bedna. To zase v ní nic není dobrýho. WTF, já můžu mít jenom 2. Aha. Já myslel, že můžu mít 3 tady tyto shieldy. Zóna se zmenšuje, takže... Kde máme to letadlo? Tady. Poletíme za chvilku do zóny. Půjdu ještě do... aspoň jednoho baráčku. Třeba sem. Aha, OK. Tak půjdu ještě semka. A tady bychom měli mít letadlo už nahoře. Aha, tady jsme byli. Dobře. Vůbec neumím buildit tady ještě. Takže by to bylo dobré se naučit. Ale teď by mě docela zajímalo, sakra. Kde mám letadlo? Jo, tady. Nice. Už nás jenom 9, takže je možný, že vyhrajem. A není to moc pravděpodobný. Tady někdo je. Jdem po něm. Doufám, že to nebude to poslední, co udělá. To je hajzl. Pojď. Já nemůžu buildit. OK. Já vůbec neumím stavět, sakra. A ten typek vypadal profi docela. Takže zkusím využít aspoň jeho stavbu. Vy se mě zdá, že vůbec nevím, kde jsme. Wow. Ne, už mě viděl. To není dobrý. Ne. Kurňa, já jsem se prostě nedokázal trefit. WTF? Co to je? Oh my god! Co to je za bug? Hej, vidíte to? LOL. Ne, super, že se to stalo na videu. Tak já nevím, kdy mám vyskočit teďka, ale... Tak asi teď. No ne. To se mi stalo úplně poprvé. Napište do komentářů, jestli vám to stalo taky už, tady tohle. Ale mě teda ještě ne. Poletíme semka.
protože tohle je moje nejoblíbenější místečko. Neptejte se mě proč, sám to nevím. OK, jsme tady asi sami. Nice, a tentokrát máme i dobrý loot, docela. Super, máme to rádio. Super, teďka poletíme zase i dolů jako předtím. Doufám, že tam bude čestka. Ne, není, škoda. Ale třeba tam budou nějaký věci. Super, trapa. To se bude hodit. A už vím, kam ho dám, aj. Hej kámo, jestli mi to letadlo hitne. Ne, musím takhle. Nice. Sakra. Poletíme zpátky a dáme tam tu trapu. Třeba se někdo chytí. Tak. Jo, tady zavřu dveře. Jaký ten matroš budeme potřebovat? Třeba to ještě nikdo nebyl. Ne. Děláte si prdel. OK. Není tam bedná. Super, teď máme úplně dobrý loot, tak bychom to mohli vyhrát. Co vy na to? Nice, raketomet. Ne, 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 to si nechám. Už musí tady, tady má. Šílí. Už je tam někdo letí letadlem. Musíme být trošku opatrný. Nerad bych, aby mě sejmul. Do té druhé budovy, tam je větší loot. Tady to je takový nic moc, dvě bedny jenom, a to jenom občas. Tak. Nice. Ještě by to chtěl nějakou brokovnici, protože máme zatím jenom zbraně na dálku. Už já jsem tam 33, což je super. Doufám, že se dostanu aspoň do top desítky. Co si mám vzít? Asi si vezmu toto. Doufám, že najdeme brokovnici. Super, další trapa. Vůbec nevím, kam ty trapy dáme. Ale mohli jsme to takhle využít pěkně. Takže jednu dám sem. A druhou já nevím. Třeba sem. To nic není. OK, teď jsme to už trošku vylútili. Asi počkám, oh shit, někdo sem letí. Kde? Oh shit, zabili jsme týpka. Nejspíš trapou nějakou.
Ale nemáme moc HPček, takže... A nerad bych tady fightil s letadlem, protože to je skoro zbytečný. Stejně toho typka nezabiju. Jde furt po nás. Kam se schováme? Už někdo byl. Tady konec zóny, tady ne. Nice. Tady další letadlo, ty vole. Uší. Tam někdo asi je. Podle mě. Furt nemáme žádnou brokovnici, to mě docela štve. Až ten týpek tady. Já už jsem to vyřešil. A je to. Nice, a brokovnici máme. Teď máme docela dobrý loot, ještě by to chtěl skáru. Ale skáru tady si nikde nenajdem. Bohužel. Už nás je jenom 16. Hej kámo, když to vyhraju, to budu nejvíc šťastný. Protože to budu na video. Tak jo, to bylo docela profesionální. Teď poletíme někam tam. Tady něco je. Takže si to asi vezmeme. Shieldy nepotřebujeme, ty máme. Dobrý. Stejně si to vezmu, do sichr. To není dobrý. Vycápek. Kdele. Sakra, teďka jsem poletí. To jsem nedomyslel. Už jsem se lekl, že mi to zase hitne. Super, už nás jen 12 do prdele. Super, ujeli jsme. Teďka pojedeme někam sem. Super. Tady je bedna, tu si vezmem. Hej kámo, já doufám, že to vyhraju. Nechci, co je toto? Jo, dobrý. Kličku mezi stromama jak největší... Aha, tak nic. Tam je zóna, tam nepůjdem. Aby šel potom týpkovi, ale... Nevím, nevím, no. Asi zhodíme tady loot. Ale snad ho nevezme nikdo, kdo bych nechtěl, aby ho vzal. Tak. Nice. Super. Hej, ale my už máme raketomet. A nechávat ho tady asi nechci, protože nikdo mě s ním zabije potom. Zcela 100%.
Oh shit. Sakra. Já neumím vůbec stavět, což je trošku blbý. Oh shit, tam dává trapy. To je hajzl. Nice. Easy. Jack, ten nechci. Dobrý. Tak teď se asi schovám já, protože vůbec teď nemám, kam bych šel. Ale nechci umřít, fakt to ne. Takže se podíváme, co máme. Aha, OK. Tak dám asi, se nemůžu, se backy ne, no tak se. Dáme to sem, tak for fun. No pojď. Ne. Ne, on dělá to stejně, co já jemu. Do prdele. Tak jo. OK, ale nevadí. Potřebuji brokovnici, prosím. Sakra. Nice. Už se připravuje na mě. Oh shit, tam je. Jo, viděl. No pojď. Prdele, já jsem prostě takový lempl, kámo. Hoší. Já to nedávám. Snad se do příštího dílu polepším. Dneska už bych to asi utl, protože budu mít ještě dost co stříhat. Rozhodně budu rád, když se podíváte na mé starší video, kde jsem vysvětloval, proč jsem tak dlouho nedělal video. Hezký zbytek dne a zatím ahoj. I can hear yourself.